Pražské zoologické zahradě nastal podzim a to je ideální doba využít nějaké zajímavé krmení sezónním ovocem nebo zeleninou, v tomto případě dýněmi. Dýně je všude spousta, lidé vydlabávají a my je vydlabáváme taky a dáváme našim zvířatům. A některá z těch zvířat, jako třeba sloni, si pochutnají na celé té dýni, vyzobávají si z nich ty semínka, je to pro ně takové zajímavé zpestření potravy. Jiná zvířata využijí tu dutou dýni k hrátkám, vlastně, protože v ní najdou nějaké krmení, musí si nějakým způsobem zpracovat a najdou tam takové překvapení. Tady stojíme u ledních medvědů. Lední medvědi samozřejmě se v přírodě dýněmi neživí, ale v té duté dýni naši medvědi nalezli nějaké ryby, kousky masa a vlastně cítí na dálku to maso a nutí je to v té nezvyklé potravě, v té dýně vlastně si s ní trochu pohrát a najít si v ní tu svoji typickou potravu. Teď koukáme na medvídky, které se taky líbí naší Elince. Tak na co jsme se přišli podívat? Na medvídky? Na lední medvědy, na dýňový den, viď, jak to tady rozšlapali všechno, moc hezký to bylo.